Mám tady vyhledávání přibližně rok staré události, budu vám číst jenom útržky nadpisů. Historik nabízí Okamurovi a hnutí SPD zdarma kurz historie. Historik nabídl Okamurovu hnutí, aby k němu chodilo na výuku. Alespoň vás základně dovzdělám, docent historie nabízí. Pane Okamuro, doučím vás dějiny, nabídl historik a tak dál a tak dál. Napsal to historik Michal Stehlík a já si neobyčejně cením toho, že tady teď sedí přede mnou. Michal, já tě tady vítám. Ahoj. Ahoj. Co to prosím tě bylo? To fakt jako nabídl prostě panu Okamurovi. Pane místopředsedo sněmovny, já vás vyškolím. Řekni mi trošičku kontext, prosím tě. Ten kontext je takový, když ti přeteče už ta sklenice tou poslední kapkou a máš pocit, že něco se musí stát nebo něco musíš udělat. Já jako každý asi jako pozoruji, jak se třeba dějiny, hlavně ty moderní, používají, zneužívají v politice. Není to jenom věc Okamury, ale i dalších. Kdy prostě dějiny fungují jako klacek. Je to prostě klacek na aktuální události, na migranty, na sociální situaci, na komunismus, na cokoliv. A vždycky je to podle aktuální situace. No a Okamura je jeden z těch, kteří dokážou absolutně manipulovat s realitou. A tehdy tuším na Facebooku vydali nějaký post, kde spojili Říšskou orlici Třetí říše s Evropskou unií. A mně už to přišlo, to je to slovo nehorázné, takovým způsobem, že jsem zareagoval trošku po česku, to znamená ironií a vtipem, ale zároveň, kdyby na to došlo, tak bych do toho asi skutečně šel a řekl jsem si, když to nevíte, no tak vám to někdo musí říct, jak je to s těmi dějinami i složité a nejednoduché. Ty jsi nějaký nekritický vyznavač Evropské unie? Ne, nejsem nekritický vyznavač. Tam šlo čistě o tu jako vědecké faktum. Tam šlo čistě o faktum. Myslím, že jenom pár měsíců předtím udělal z Jana Husa prvního v podstatě prosazovatele přímé demokracie. Cyril a Metoděj jsou slovanští bratři, záhledění na Rusko. Prostě z dějin si vybírá takové ty opravdu emblematické příklady velmi chytře, musím říct, v něčem. Protože si bere to, co zná každý ze základní školy. A upřímně, kdo z nás... Kdo si pamatuje kontext. Tak. Kdo z nás vlastně ví a nahlíží pod to. Takže je to na jednu stranu takové to, co si pamatují všichni. A pak je to vymodelované, ohnuté, prostě spolitizované tímhle způsobem. Takže v konečném důsledku vůbec nešlo o EU, ani o tu Třetí říši. Ale šlo v nějakou poslední kapku pro mě, že už jsem jenom tak zvedl varovně jako prst ve smyslu, toto už je skutečně nehorázné, dejme si na to pozor. Jo. Já tady mám úryvek z toho tvého dopisu, já s dovolím ocituji. Nabízím vám osobně a vašemu s velkými V poslaneckému klubu zdarma semestrální, v závorce míněno půlroční, kurz soudobých dějin, který by obsahoval cirka 10 seminářů se základními tématy, jež se objevují v argumentaci vaší politické strany. Zaměřili bychom se nejprve na vysvětlení některých základních pojmů, například nacionalismus, vlastenectví, národ, diktatura, totalita, demokracie. Přešli bychom k některým frekventovaným historickým událostem a obdobím, jež si v argumentaci aktuálně oblibujete, například koncentrační tábor, Třetí říše, vše doplněno základními myšlenkami T.G. Masaryka, Jana Patočky či Václava Havla. Součástí kurzu by byl také seznam doporučené literatury, část z ní bude pro potřeby názornosti i charakteru komiksové tvorby. Pro začátečníky obrázky z českých dějin a pověstí, pro pokročilé například Ještě jsme ve válce. Tolik úryvek z toho dopisu. Reflektoval na to pan Okamura nebo někdo z jeho poslaneckého klubu? Tak reflektoval po svém ve smyslu, že se jedná o politickou provokaci, že jsem kdysi kandidoval do Senátu jako neúspěšně. Je to vlastně přenesení na to jeho pole, v kterém on hraje. To znamená přenesení na to politické pole bez věcnosti a samozřejmě i to, co si citoval, ta ironie z toho asi dostatečně patrná. Ano, ta tam je zřetelná, to ano. To nemohu popřít. Ale mně se jako líbí, že bych tě jako politik asi chytil za slovo. Jednak si myslím, že skutečně, že vlastně i legitimní, že třeba politik nemá tak rozsáhlé historické znalosti, ale že je na místě se v tomto oboru opravdu dovzdělat. A je-li někdo, co já vím, fyzik, matematik, tak je legitimní, že tímto kurzem neprošel. A je-li tento kurz nabídnutý navíc zdarma, tak to je svého druhu velkoryse. Ani z jiných poslaneckých klubů, z jiných stran se nikdo nenabídl. Ne. V podstatě bylo to necháno jako jakási bizardní záležitost, která si prošla svým mediálním životem. Ale obecně máš asi pravdu, politici to nejsou od toho, aby byli odborníci na úplně všechno. Ale já osobně teda ty dějiny vnímám jako historik i obecně jako strašně důležité, protože my z nich vycházíme, argumentujeme, pro pochopení svých vlastních politických názorů alebo prosazovaných plánů často ty dějiny používáme, srovnáváme.
vždyť kolikrát se ze stran takzvaně demokratického bloku, jak bych to nazval, ozývá, jestli nejsme ve druhé republice, nebo jestli nejsme ve třetí republice, jestli nejsme před Mnichovem a krize demokracie. A jsou to takové zjednodušené příklady, že když už tedy ty dějiny používáme, tak bychom se mohli podívat na některé konkrétní věci jako do hloubky, jestli jim vlastně rozumíme. Pravda je, v poslední době třeba velmi rezonuje slovo totalita. A já jsem tady měl na rozhovor Dana Landu, s jeho Blanickým manifestem, kde se mě osobně x momentů mě připadá, že jsou na místě. Ten kontext už je daný étosem Dana Landy, proto jsme o tom spolu vedli debatu, že něco mi sedí, něco třeba tolik ne. A zaznělo slovo totalita. A v komentářích pod videem, kterých tam jsou stovky, je totalita velmi často skloňovaná a tam já říkám, toto není totalita, pozor. Toto je určitě doba, kdy je dobré mít se na pozoru, ale totalita to určitě není. Tedy i v dobré víře ta slova jsou zneužívána. Ono to má zároveň svoji logiku, že lidé si v podstatě vytváří nějaký obrázek, ať už o době, nebo o režimu, nebo o charakteru věcí, a přidávají k ním charakteristické slovo. Uhum. Pro mnohé je totalita všechno, co bylo před rokem 89. Uhum. Ve smyslu totalita je spojena s nedemokracií, s diktaturou. A jakmile bychom začali v podstatě to slovo rozebírat, přesněji definovat, tak ho rozrušíme. Ono to v těch hlavách je to prostě razítko. Kdybych já jako historik řekl, no totalita možná na začátku 50. let, protože z charakteristiky totalita je záležitost, která vás musí prostoupit. Od myšlení přes jednání, je to opravdu totální pozření toho jedince v tom systému. A představa, že v 70. letech ten systém chtěl pozřít vaše myšlení, je hloupost. Protože tehdy už systém věděl, že existuje double think, že lidé něco myslí, něco dělají autocenzurně, ale neměli vlastně totalitní ambici. V podstatě Husák nemá totalitní ambici, kdybychom byli v konkrétním případě. Ale my to používáme jako slovo, jako razítko. Tak to já tě už teďka přeruším. Já totiž, když jsem si přečetl ten tvůj dopis tehdy, tak by mě zahořelo a jsem říkal, já chci ten kurz. Já ho chci, protože nechci povlávat. Naopak velice rád si ukotvím svoji identitu češství moderního v reálném kontextu. A tak jsem moc stál o toto naše setkání a snad třeba i nějaká následná setkání, že bychom ten kurz kýžený takhle třeba po půl hodinách, nemusí to být opravdu velké lekce, natočili jako seriál pro kohokoliv, pro jakéhokoliv politika, včetně pana Okamury nebo členů jeho poslaneckého klubu, ale tak stejně pro Piráty, já nevím, co všechno tam máme za strany, ANO, ODS, abych nikoho Starostové a Nezávislí, kdo jsem ještě vynechal z těch velkých, Topka. A Lidovci snad, tím pádem už snad tam jsou ti větší zmínění všichni jako parlamentní strany. Tak ty všechny tímto zvu, přijďte, kdykoliv budete mít čas, ráno, v poledne, večer, je to pro vás k dispozici. A pro sebe jako pro občana, tím pádem i jakéhokoliv občana zvu, pojďte se vracet na seriál s historikem Michalem Stehlíkem, kde bychom si některé pojmy mohli objasnit. V tom dopise bylo zmíněno, začali bychom vysvětlením pojmů, jako je nacionalismus, vlastenectví, národ, diktatura, totalita, demokracie. Můžeme tady začít tak, jak bylo plánováno? Můžeme začít od pojmů a třeba se v seriálu dostaneme k obdobím první republiky, 50. let, fenoménu Pražského jara. Uvidíme, jak to bude vypadat. Ale můžeme začít od toho základu. Nacionalismus. Jednoznačně z pohledu člověka 21. století negativní pojem pro většinu, protože s nacionalismem jsou spojeny etnické čistky z hlediska zkušenosti, jsou s tím spojeny v podstatě my a oni ve vyčleňování národů. Ale kdybychom šli na začátek toho, kde nacionalismus jako takový začíná růst, vůbec se definuje, tak jsme někde u kořenů toho, proč tady dnes se vnímáme jako Češi. Protože to je nějaké opravdu šeré 19. století. To, kdy se zemský princip, to jsme zvát nacionalismus vlast, ten zemský princip toho, že jsme identitně spojeni ze zemí jako s prostorem, mění v jazykový etnický princip. To znamená, že ten jazyk je ten, co nás určuje. A nacionalismy, on nebyl jeden, byl německý, český, polský na Těšínsku. Nacionalismy jsou vlastně identifikátory, skrze které si říkáme, toto jsem já. Já jako Michal Stehlík 19. Kulturou, století. Svými kořeny, svým příběhem. Kulturu musím budovat, podívejme se na naše takzvané obrození v podstatě. A ten klíč je jazyk. Klíč je jazyk a etnicita. A přejde se od toho, kdy ta Heimat, ta vlast, která mohla být stejná pro ty různě hovořící, je ta vlast,
je to prostě to místo, kdy můj soukmenovec, tady se jde opravdu napojím až kmenů, je to etnicita, je ten, který nejenže žije na stejném místě se mnou, ale hovoří stejným jazykem. A vlastně mnoho filozofů, historiků se věnovalo potom fenoménu nacionalismu právě v tom, že jeho konkrétní projevy v konečném důsledku jsou i krajně negativní. Od opravdu etnických čistek, kdy v podstatě takzvaně čistím, a není to jenom věc třeba Balkánu, pojmy vlastně vysídlení, vyčištění prostoru se používá v 45. Děsivé, u divokého odsunu, jako kdybychom čistili nějaký prostor. Ano. To všechno souvisí s nacionalismem, s etnicitou. I samotná první republika je postavena na nacionalitě a nacionalismu, kdy vlastně to měl být český stát, on teda se nazýval československý, ale byl vlastně jazykově národně hegemonní přes tu češtinu a přes ten český národ. Čili nacionalismus ve své podstatě je to, jak jsme se vyvinuli z hlediska identity, že my Češi, skrze jazyk, na tom nic špatného být nemusí, pokud ho okamžitě nezačneme používat ve vymezování my a oni, my dobří, oni špatní. Takový jakýsi až rasující model nebo nástroj. Jednoznačně. Ono, co to je, Jireho? To je, a pak je to samozřejmě zrůdné. Pak, je to strašné. Pak to prostě překročí nějakou hranici. Na druhé straně, kdybychom se podívali reálně do našeho středoevropského prostoru, tak nenajdeme mnoho míst, kde funguje soužití národností během toho století. Vždycky tam byl nějaký problém, protože otázka byla hegemonie. Za doby Rakouska ta němčina a německý národ má pocit, že je ten vládnoucí, skrze Vídeň samozřejmě ano. Za dobu Prahy je najednou ten český vládnoucí a pro české Němce se to vlastně otočí a podobně to mají Slováci s Maďary. Prostě Uhry byly maďarské a pak najednou Horní Uhersko bylo slovenské. To se otočilo se to v rámci hegemonie. Takže u nacionalismu je vždycky otázka toho, kdo vlastně vládne. A potom se ten druhý většinou cítí jako poškozený, ublížený, protože ten, kdo vládne, většinou si tu hranici moc dobře nestanoví a v konečném důsledku jde na sílu. No tam pak nastává ten problém s tím zneužíváním toho slova nacionalismus, které má vlastně podobu, a teď pouštím se do hypotézy, nejsem historik, takže možná řeknu hloupost, že to má podobu jednak faktickou, praktickou ve smyslu politické uplatňování moci, které se oblékne do toho kabátku nacionalismu, a vlastně i jazykovou, kdy se začíná používat právě to my a oni, to vyčistit prostor. Mě okamžitě naskočil ten šílený masakr v Africe, Hutové, Tutsiové, Rwanda, a kdy se používaly výrazy jako zbavíme se plevele, vyčistíme pole od těch špinavých keřů. Používali šváby. Vyženeme šváby. Tam se to v podstatě přenáší do té rostlinné, případně jako zvířecí říše. Říká se tomu vlastně odhumanizování. Ano. Ten druhý je nazván anebo definován tak, že to není člověk. Buď je to masa, anebo je to posunuto právě do toho, že když se vraždí, když to řeknu takhle škaredě jako historik, tak je lepší toho druhého nevnímat jako člověka. No. A to je prostě už ta krajní poloha nacionalismu. Ale kdybych byl jako provokativní, tak řeknu, že Masaryk byl nacionalista par excellence. Protože zakládá český stát, z jeho pohledu potom československý. Jde mu o českou státnost, ale jde mu o státnost jakési historické spravedlnosti Čechů, to znamená toho kmene hovořící nějakým jazykem. A hezkým příkladem je naše ústava z roku 1920, která v podstatě nezačíná my občané československého státu. Ona začíná my národ československý. V preambuli. A kde jsou ty další národy? To by teď došlo. Nedávno měl proslov náš předseda vlády a on hovořil k národu. Ano. Je to tak, že? Ano. A teď se položme otázku, proč se hovoří k národu? Protože je to věc, která stmeluje, která vypadá, to jsme my. To jsme my, ten ano, národ, to je ta naše jako společná entita. Patříme k sobě, jsou kmenovci, tady to, ale to tak funguje. Fakt. Ale i teď, když si to řeknu. Je to emoční. Ano, je to emoční náboj, ano. Zatímco kdyby použil to správnější nebo lepší a oslovil my jako občané této společnosti, ani ne občané toho národu. Což je vlastně velmi korektní produkt současné korektní doby. Od potom, Ukrajinců, ano. Vietnamců, dalších, co zde žijí, Slováků. Ještě když to říká, ona hovoří k národu, člověk má jako v legraci si říct, kterému teda hovoří, ve smyslu jako své etnické identity, tak najednou tam je přesně vidět, že se vrací ta emotivní identita, pozor, vy národ, a ten národ se semkne. A člověk by se mohl ironicky ptát, takže Vietnamci, Ukrajinci a Slováci se semknout nemusí? Musí říct, že jsem rád, protože jsem byl, nejsem žádným adorantem žádného politika a nechci vůbec se tady pustit do žádného hodnocení nikoho z politiků, ale když jsem viděl, jaká obrovská spousta různých intelektuálů různé úrovně se pustilo do rozebírání toho kýženého proslovu, tak jsem strašně rád, že to nikdo neřešil ještě z tohoto úhlu.
A teď udělám teda, teď tím to uzavřu a skočím jinam, protože to byla ode mě vlastně nemístná odbočka. Nejzrůdnější konotace spojená s nacionalismem je samozřejmě německý nacismus druhé světové války. Ten bychom asi nějak měli taky uchopit v rámci tohoto historického kurzu. To je právě to, že se to velmi často používá jako příklad, ten nacismus v našem historickém příběhu, příklad mezi koncentrákem a protektorátem, když to řeknu. Ano, to jsou ty jako velké obrazy našich dějin, hrdí vlastenci versus němečtí nacisté. Ale zase nacista je zkratka. Je to nacionální socialismus. Ano. Je to v podstatě to, že kdybychom analyzovali, a to můžeme použít třeba, by to vypadá zvláštně, postavit si počátek 30. let v Německu a řekněme klidně 70. léta v Československu, nebo 50. A ptát se, kde je to spříznění těch obyvatel s tím režimem nebo s těmi, kdo vládnou, protože Hitler také nežil na vrcholku nějaké hory a nelikvidoval německé soukmenovce, ale měl nějakou výraznou podporu. Uhum. Ve své době měl výraznou podporu. To, o čem můžeme hovořit v našich dějinách, je třeba záležitost, byť třeba 50. leta jsou velmi, velmi krutá a likvidují společnost, sociálně nivelizují a tak dále. Jak velká byla podpora té změny toho komunismu, toho Gottwalda, v podstatě v něčem je to strašně podobné. Do těch zástupů s těmi mávátky jdou lidé, kteří věří v lepší svět, včetně Pavlu Kohoutu, Milanu Kunderu dalších, kteří tomu ale ve skutečnosti věří. Ano. To, co už se neděje v 70. letech. Takže vypořádat se u nás s nacismem je vlastně složité, protože my to nepotřebujeme takzvaně. S nacismem, s nacionalismem? Tak, s nacismem, nacionalismem, protože my jsme si nacismus spojili s protektorátem a ten je pro nás jednodušší v tom příběhu, protože to jsou ti zlí Němci. Ano. Aha. Jinak mluví, přicházejí zvenku, obsazují nás. To jsou tak jednoduché věci, že vlastně to funguje v té lidské hlavě, nevíme, v tom je jasno. Kdybychom stejný princip totalitního myšlení a diktatury, v podstatě likvidace oponentů a zároveň, řekněme, nějaké velmocenské politiky přenesli na komunismus, tak nám to přestává fungovat. Všimli si, že není jako stejné vnímání těch věcí, jako kdyby u komunismu zůstávala ta pozitivní, to budování lepšího světa. To tam samozřejmě v nějakém idealismu je vždycky skryto. Ale mnohem složitější pro to takzvané vyrovnání se je, že to dělají Češi Čechům. Že vlastně to, když ten zlý přijde zvenku, ještě mluví jinak. No tak já mám jasno o těch dějinách, protože přišli... My jsme my, oni jsou oni. Jasné, to je od svatého Václava, Soběslava, Vratislava, jdeme dál v dějinách a je to fajn. Ale co se stane prostě v těch letech 51, 52, 53? Miladu Horákovou vedou na popraviště Češi, Josefa Toufara umlátí Čech. A takhle můžeme pokračovat, kdybychom šli po těch represivních věcech. A ten stát obsazují, byť jako s kuratelou Moskvy, ale jsme to my, kteří to dělají nám, kdybych použil tuhle logiku. Ano. O to hůř se s tím vyrovnává, protože ten nepřítel není jasný. Ten nepřítel jsme my. Děkuji za otevření. Beru to opravdu, že v tomto kurzu otevíráme ta témata, protože nad tím se dá opravdu vést sáhodlouhá debata. Nacionalismus jsem si odškrtl. K tomu má krásně blízko vlastenectví. A to mě jako baví v uvozovkách to veřejném prostoru, že třeba teď jsou okamurovské titulky. Okamura vyzval ke sjednocení vlastenecké fronty. A vlasteneckou frontou už se mediálním obrazu myslí ti, kteří jsou vlastně nacionalisté, kteří odmítají migraci, kteří v podstatě se přiklánějí spíše k Rusku. Kdybych vzal obsah vlastenectví, jak je vnímáno mediálně, ve vlastenecké frontě Tomia Okamury, tak je to neuvěřitelně negativní, když já sám se budu cítit jako vlastenec. Ale přitom mě se líbí slovo vlastenec. Já chci být vlastenec. A jsem vlastenec. Mně se také líbí slovo vlastenec a ta vlast ve smyslu místa, kde žiji, kde žili moji předkové. A místa, které mám rád, o které chci pečovat, které chci pomáhat tvořit k hezčí budoucnosti. Nehledě na to, že člověk není opravdu primárně tak zcela racionální, takže je tam ta emotivní vazba. Ano, určitě. Od rodičů až přes to místo prostě pojedeš a ukápne ti slza někde ve svém rodném kraji, protože je to místo, s kterým jsi spojen. Vesničko má středisková, to není země, to je zahrádka. Je to jako v pořádku. Každého to zahřeje. Jenomže se to v podstatě posunulo, jako kdyby tohle měl být hlavní jmenovatel pro politiku. To znamená zase, vlastenectví ve vnímání Tomia Okamury je vymezení my a oni.
Tak, jak to vnímáš náš, ty? Náš jediný tak, jak to vnímám já. Náš jediný zájem jsou naše zájmy tady v té kotlince. Všechno ostatní je negativní a využíváme té dichotomie my a oni a funguje to. Ale vlastenec je Jan Kubiš, který je v kryptě, nebo on umírá na kruchtě prostě cyrilometodějského kostela v Reslovce. Vlastenci jsou legionáři, vlastenci jsou lidé, kteří odešli do Británie bojovat. Vlastenci jsou v exilu od Peroutky Tigrida po další a cítí tuhle vlast. A vlastenci nejsou fašisti, primárně. Ano. Jenže to, jak to funguje v veřejném prostoru, tak ze slova národ a ze slova vlast se vlastně staly negativní pojmy. Oni uvnitř mají ta nebezpečí. Oni se vždycky velmi jednoduše přelomí, sklouznou prostě po té šikmé rovině toho negativního vymezování. Ale tak to být vůbec nemusí. Je hrozně pěkné rehabilitovat, dát jim ten prostor, protože to je kus mé identity, to tak opravdu je. A jde o to, jaký význam tomu vlastně dáš. To je zpátky, když se budeš bavit o totalitě, každý můžeme to vnímat jinak. A jde o to, jaký ty tomu dáš ten význam. Proč mluvíš o tomhle jako o totalitě? Proč mluvíš o té vlasti tady? Vlast někoho, kdo se na takzvaně alternativních serverech bude vyjadřovat k politice Unie, Ruska, světa a bude to prostě konspirovat, je úplně jiná vlast, než když já půjdu položit kytičku na Vítkov se svými dětmi a říct, tady je nějaký kus historie, který třeba je spojen s československým státem a nějakou identitou. Tím se posouváme fakt na rovinu pak už lingvistickou, psychologickou, sociologickou, že totiž ten člověk, který se pustí do toho brojení proti všemu cizímu, může být opravdu hnán vlastenectvím a láskou ke své zemi, jen to zkrátka v hlavě uchopí takhle ne úplně šťastně. Tam je to vždycky, je, nikdy není objektivně problém, aby člověk miloval svou vlast, tomu nikdo nemůže vyčítat. Určitě. Ale samozřejmě, když přistoupí ke kroku dvě, že jeho láska k vlasti je spojená s nenávistí k něčemu jinému, tam začíná problém. Tam začíná ta hranice. A to je velmi často vidět, že tento typ vlastenectví je vlastně končící u nenávisti. Z lásky se stává nenávist vůči něčemu jinému. Ta hranice je vlastně jako velmi jasná. Mm-hmm. Národ, další pojem. Národ. Ten je, už jsme byli u toho nacionalismu a zase je to o to, jak se definuje. My jsme si prošli nějakým složitým 19. stoletím jako Češi, jako národ. A teď dokonce i to 19. století znalo, a zase to bude v tom pojmu vlast, národ nemusí být jenom etnický. Dokonce jsou teorie, Jan Patočka o tom docela píše hezky, že se můžou svářit etnický národ a takzvaně politický národ. Mm-hmm. On to má v teorii, která nikdy jako v praxi jako neklapala, že kdyby Československo fungovalo jinak, a historici nesmí říkat kdyby, filozofové ano, tak vlastně mohl vzniknout politický národ československý, který byl loajální k té zemi, nikoliv ke svému jazyku. Ano. Existuje něco jako politický národ té země. Jako kdyby Belgičané byli politický národ a pod ním je etnicita Valonů a Vlámů. A vlastně ten národ nemusí být, a zase my to jednoznačně vnímáme, národ rovná se, tady máte vlajku a běžte hrát fotbal. Tak. Ostatně sport je... Kdo neskáče, není Čech. Novodobá jako substituce války, když v podstatě vidíš ty stadiony. Ano, tak to sociologicky, to jako... tahle teorie kulhá, ale beru to, má akceptuji. To, má to v něčem jako podobné, ale tam se třeba ty národní aspekty vyskytují v téměř jako čirém stavu. Mm-hmm. Ono to potom má najednou problém, kdybychom to analyzovali, když se podíváš na mnohá množstva koloniálních nebo postkoloniálních zemí, tak se ptáš, kde je ten národ, mm-hmm. kde je ten konkrétní národ, protože je to složité tou vlastní historií. To je úžasné, že se vlastně ten národ dá úžasně ilustrovat právě z tohoto úhlu pohledu jednoznačně na těch fotbalových týmech, kde prostě evropský fotbalový tým, který z 11 mužů na hřišti má 5 černochů, kteří zjevně úplně nějak jako dlouhými historickými kořeny nebudou souviset s nějakým evropským. Skvělí němečtí fotbalisté s tureckými jmény, kteří souvisí s nějakou masovou migrací Turků během poloviny 20. století prostě do Německa a potom Özil a další jsou velké hvězdy fotbalu. A pak se ptáš s tou, jako, s tou nášivkou toho konkrétního státu, ale pro mnoho fanoušků národa, kde ten pojem je? Je to národák. Je to národák. A navíc třeba ten turecký hráč se opravdu může identifikovat s Německem a cítit se být Němcem a být šťastným, že je v Německu, kterému dalo příležitost vyrůst ve špičkového hráče. Takže to není nic proti ničemu. A nebo vlastně. Ti z dějin fotbalu řeknu jiný příklad a teď mě omluv, tedy se spletu o jednoho či dva hráče, ale my taky říkáme, že jsme byli my mistry Evropy 1976. V Bělehradě, Panenkův dloubák, krásná věc a Ivo Viktor v bráně a Franta Veselý dává gól v semifinále. A pak je tam nehoda a sakra a dalších 10-11 jsou Slováci. Aha. Ten tým je drtivě slovenský, ale jak máme tu identitu československou pořád v sobě,
tak my jsme byli mistry Evropy. A kdybych to jako nacionalizoval, tak v té základní jedenáctce je 9 Slováků a 2 Češi. Což jako je takže Slováci byli víc mistry Evropy. Takže víc mistry Evropy jsou rozhodně Slováci, když tam prostě běhá Gek, Jurkemik, Polák a další. Ale my máme identitu československou, že československý stát byl náš český, takhle my to vnímáme. Já jsem se v něčem ironicky smál, ale zase nemoc nahlas, když se před dvěma lety slavilo 100 let Československa, to byly bombastické oslavy. Vem si, jak to bylo obrovské po té zemi, úplně všude. Vládní dotace, mávátka, ohňostroje, ale my jsme slavili něco, co už tady prostě dávno není. My jsme neslavili 25 let jako svého českého státu, naší státnost. Naše Československo je tady po 100 letech, protože v hlavách je to náš stát, je to naše moderní státnost. Ale s národem je to složitější. Pak najednou prostě v Bělehradě běhají Slováci. Protože je to československá logika, je to vlastně v pořádku v našem pojetí. Ale jak jsi řekl, víc mistry Evropy jsou v Bratislavě a v Trnavě, než v Praze a v Brně. Krásné. Otevřeli jsme téma národ, téma diktatura. Diktatura. Zase, naše dějiny, pro historika je to zajímavé, pro ty, co to prožili, výrazně méně zajímavější. Moje část rodiny skončila v 50. letech v Leopoldově a Jáchymově a tak dále. Tak je tady velmi hluboká zkušenost vlastně s nedemokratickými režimy. To, co mnohé státy třeba západní Evropy vlastně nepoznali v konečném důsledku, protože tam je nedemokratický režim po tom občanském osvobození 19. století a dál z velké části spojen s cizí expanzí, v tomto případě třeba německou, nebo si to velmi tvrdě prožívalo Španělsko zase v té vnitřní občanské válce. Tak my to žijeme v několika odstínech. My to žijeme v diktatuře nejenom protektorátu, hlavně komunismu, který je hlavně ještě různý. Těch 40 let, to není jednolité období. To je několik diktatur s různými charakteristikami, což je na tom složité, když my se díváme na ten jeden komunismus. No ale pak jsme si třeba moc dobře neotevřeli to, co se děje mezi říjnem 1938 a březnem 39, za takzvané druhé republiky. Já říkám s oblibou příklady, tak základní vyhlášky o táborech nucených prací, takzvaných kárných táborech, kam už se začali směrovat lidé takzvaně štítící se práce, vydala druhá republika. No. Židy z lékařských a advokátních komor vyloučila druhá republika. To nebyl protektorát. A to je nějaká i naše vlastní, asi ne tradice, ale vlastní zkušenost s náběhem na diktaturu. Popření demokratických principů soutěže politických stran a postavení jedinců mimo zákon. To znamená, není tady rovnost před zákonem. Pokud chceš charakteristiky diktatur, a mohli bychom jít do učebnic, tak jakmile nemáš volnou politickou soutěž v rámci demokracie a jakmile nemáš právní stát, tak co to je jiného než nějaká forma diktatury? Ale tu jsme měli ještě před německou okupací. Diktatura, když tam je volná soutěž a je tam právní vymahatelnost státu, tak to není diktatura. Když tam není buď volná politická soutěž nebo vymahatelnost státu, tak to začíná nebo už je být diktaturou. Když to hodně zjednodušíme, tak se blížíme k tomu, že to tak je. Pak do toho vstupuje samozřejmě ještě třetí věc, která už je mnohem měkčí, a to je otázka ekonomicko-sociální rovných příležitostí v podstatě v tom, co Marx bral jako tu ekonomickou základnu, ale dnes, když se podíváš prostě mocensky, mnohem více než politici se rozhoduje na ekonomické bázi v tomhle světě. Čili toto jsou nějaké dva principy. Volná politická soutěž, v podstatě volit si, kdo mě bude buď zastupovat, nebo kdo bude rozhodovat o chodu toho státu nebo aparátu. A zároveň, když bude jakýkoliv problém a v rámci mantinelu, říci si, ano, před zákonem jsme si všichni rovni. To jsou důležité věci. Třeba indicko-americký politolog Farid Zakaria to rád používá, tyhle dva momenty, když říká, zaklínadlem pro africké země, on používá v nějakých pár studiích africké země, není to umožnit jim za každou cenu svobodnou volbu. Jakmile uděláte svobodné volby v zemi, kde není právní stát, tak dopadnete jak v té Rwandě, kde většina vyhraje a bude to demokratické. Pořád to bude demokratické. Ale demokratické ve smyslu demos, ve smyslu té většiny, která nemá žádnou záklopku a může se chovat... Není žádný mechanismus, jak přesně tak, čili bez toho, aby se jedno opíralo o druhé, nebude ten systém vlastně fungovat, respektive rozhodně se nebude blížit nějaké jako rovnému fungování lidí v systému. Já si dovolím z tohoto úhlu pohledu. V jedné debatě jsme se trošku opřeli o pana Okamuru. V tomhleto místě bych naopak rád řekl, že je dobře, že ho máme, protože to, že může fungovat i strana jako SPD, jasně ukazuje, že u nás je svobodná politická soutěž a kdo chce, zcela po právu si jej může volit, zvolit,
A kdo ví, co pak všechno ještě se může podařit, že? Ano, ale tady jsou vždycky potom ty jako už politologické limity. Kdybych překročil třeba do Maďarska, tak nastane fáze, kdy důležité pro právní řád je ten základní kámen každé společnosti právní, a to je ústava. A jakmile získáš v demokracii ústavní většinu, čili můžeš si změnit ústavu, pravidla hry, chtít. Takže vlastně v konečném důsledku můžeš začít měnit ty principy právního státu. Když je opustíš ve smyslu nerovnosti před zákonem, fajn, tak už si překročil tu hranici, ale když si změníš ústavu a do čela třeba postavíš maďarský národ s jeho nároky a omezíš svobodu slova, tak z hlediska je to práva ústavně, to je vlastně v pořádku. Z hlediska práva jako je to ústava, která byla přijata 3/5 zástupců, a vlastně co by ta společnost chtěla víc. A pak nastupují nějaké přirozeno právní principy, které jdou mimo schvalování parlamentu. A to je otázka právě svobody slova, svobody shromažďování. Proto je nad vším ta listina základních práv a svobod. A jak říkal rád Masaryk, nebo budu citovat, parafrázovat jeden z jeho výroků, žádný parlament na světě tu není od toho, aby si odhlasoval, co je a není pravda. Že vlastně on byl velmi pro parlamentní demokracii, ale říkal, jsou tady principy, o kterých se nehlasuje. To je to samé, jako když parlament zase v rámci střetu zájmu pana premiéra o něčem hlasoval, ale zachytil jsem hlasování typu, jestli řekl nebo neřekl pravdu v něčem, že se o tom bude hlasovat. Ale to je přesně k tomu Masarykově výroku. Jsou věci, i kdybyste si odhlasovali, že černé je bílé, tak to pořád bude černé. Ano, ano. A to jsou zase věci, kdy jedna věc je politika a druhá věc je, že nad tím vším se vlastně mají zůstávat některé principy, které vůbec nesouvisí s tím systémem. Totalita. Toho jsme se dotkli na začátku, možná k tomu něco dotkli doplníš? Jsme se toho. Totalita, je to razítko v hlavách, které je spojeno komunistický režim, rovná se totalita, to zůstává. A kdybychom si to opravdu analyzovali, tak musíme objektivně konstatovat, že charakter toho, co ti lidé žijí tady mezi lety 49 až 53, je výrazně jiný než mezi lety 70 až 75 třeba. Ano. Protože chování státu, chování aparátů, všude přítomnost represe nebo explicitní represe na jedné straně a tichá implicitní na straně druhé, kdy z tvrdé cenzury je autocenzura. Protože se lidi bojí a nechtějí si udělat průšvih, tak radši sami škrtají, sami se drží zpátky a tím vlastně nuceně z vědomí toho strachu přisluhují té vládoucí moci. Oni jsou jako moc pěkné studie už i o Sovětském svazu, kdy my ho taky vnímáme z dálky jako ten totalitní stát po 70 let. Ale i tady fungují osobní strategie, i tady funguje chování se různých lidí v různých guberních, i tady rostou a narůstají nacionální momenty, proč by se potom svaz rozpadl bezprostředně po té, co komunisté v podstatě padnou a najednou je Gruzie, Kazachstán. No, kde se vzali všichni, kde se vzali, schopni kde byli těch 70 let. A pak řídit. Ano. Takže představa, že jedním slovem a jednou charakteristickou systému mám hotovo s dějinami, je hrozně naivní, protože uvnitř se odehrávají úplně jiné dějiny. Zase použiju příklad, který nám připadá vlastně jako protimluv. Když se rozhodne Stalin udělat ze Sovětského svazu obrovskou ekonomickou velmoc, tou modernizací, elektrifikací, a začne budovat ty mamutí továrny ve Stalingradu, Magnitogorsku, je to prostě neuvěřitelné a šílené, tak ten, kdo je staví, jsou americké firmy, které si Stalin najme za strašlivé peníze. Tam přijedou američtí odborníci, včetně jako do nejposlednějšího, a v rámci Fordismu a Taylorismu staví ruské továrny, sovětské. No. Pak se s nima teda smlouva rozváže po několika letech a Sověti už si to dělají nějak po svém. Ale vlastně Stalin se rozhodne, a nám to musí jako obyčejným lidem, to může připadat jako protimluv, když je to ta kapitalistická, imperialistická Amerika. My jsme zažili ještě v médiích našeho mladistvého věku zlý Američan, hodný Sovět. Ano, samozřejmě. Prostě to bylo černobílé. A tady najednou máš jako americké inženýry v Magnitogorsku, kteří ti kreslí a za slušné peníze vyrábí vlastně ten ruský, sovětský těžký průmysl. Ty dějiny jsou mnohem barvitější, než by se nám zdálo. A pro Ameriku to byla ve své době záchrana pro část těch firem. To je úžasné. Protože no tam zuří hospodářská krize. Ano. A oni mají obrovskou státní zakázku prostě v Sovětském svazu. Takže dvě země proti sobě nastavené si navzájem pomohou. Američani Rusům, Sovětům postaví ty fabriky a Sověti jim do Ameriky pošlou ty prachy, díky kterým se to tam probudí. Takže rozkvět na obou stranách. V podstatě to jako vypadalo chvíli dobře, pak to kolabuje z mnoha důvodů, ano. Včetně fiskální neschopnosti Sovětů dobře platit a neplatit v tvrdé měně a měli problémy s prodejem zboží, aby mohli vůbec zaplatit. To je prostě ohromný skok. No a druhá věc je, že najednou se začneš ptát, a to už je o tom, jak ty dějiny jsou a nejsou černobílé, kdo dělal na těch továrnách?
kdo je stavěl fyzicky? Kdo stavěl ty obrovské přehrady? Kdo stavěl ty kanály pod dohledem třeba amerických inženýrů? No vězni Gulagu. Uh-huh. A kde je ta jako dobrozlo? Najednou ta ekonomika má velkou sílu, že ten Američan vlastně je u systému, který je zlý, ale je tady ta hranice, že Amerika nezměnila politický systém. Ona zůstává demokratická, ale pro zájmy peněz. Ti lidé byli schopni fungovat se systémem, který využívá nucenou práci. Což je téma, které je nadmíru a aktuální. A pro zájmy peněz, pro zájmy ekonomiky, přivřít oči nad lidskými právy a podobně. Podívej se nad Nikem, Applem a firmami, které staví s tajvanskými firmami v Číně, v obrovských továrnách, v podstatě migračně nucené práce těch lidí, kteří tam 16 hodin stojí a montují naše iPhony. Mm-hmm. A v podstatě ekonomika jde přes politiku v daný moment. Mm-hmm. Ale není to dnešek, to jde v podstatě těch od bavlnářů Británii a Anglii až pod dnešek, ale já na tom chci ukázat zpátky k té totalitě, že jakmile začneme rozmotávat ty příběhy a nezůstaneme jenom u politických procesů a u politických dějin, tak se začneme ptát, jak ti lidé vlastně žili. Jakým způsobem je ovlivnilo to, že se Sovětský svaz choval, takže musíme všichni být komunisty a tak dál. Ale jednodušší samozřejmě je, když se tím celoživotně člověk nezabývá, mít ten obrázek v hlavě a schéma. Prosím tě, měl bys k totalitě nějaký ten vulgárně zjednodušující příměr, když takto je totalita a když takto není totalita, najdeš tam nějaký takhle práh, který by šlo aplikovat? Možná bychom ho našli v tom, co jsem už trošku naťukl. Totalita je představa systému, který tě nutí v podstatě být souznící a sladěný systémem od konání až po myšlení. Mm-hmm. V podstatě nejde o to, že tě diktatura nutí něco dělat a ty nechceš. To je taky totalita. Ale jde o to, že ty si nemůžeš dovolit ani myslet jiným způsobem. Že naplnění Orwella to totální je v podstatě od školy po už ne církev, ale ideologická cvičení. V podstatě je tam snaha režimu vstoupit do hlav, nejenom do konání, ale ono je to neúspěšné. Ono v podstatě nikdy to nebude takhle dokonalé. Takže ve chvíli, kdy je tam nejenom kdy tam jsou nejenom momenty diktátorského chování, to znamená politická nesvoboda, centralismus, cenzura a tak dál, ale je tam i ideologická snaha, která je reálná, nikoliv jenom kašírovaná, v podstatě dostat se do hlav lidí, od nejmenší po nejstarší, tak jsme na hranici totality. To znamená, je tam ta představa, nejblíž by tomu možná byli šílení Rudí Kmérové, že buď ti lidé musí zemřít, anebo budou úplně stejní jako my a budou ten stát v podstatě naplňovat tímhle. Čili jako skutečná totalita v podstatě musí vždycky přistoupit k tomu, že se bude chtít zbavit části společnosti, která není ochotna myslet stejně. Což ten příměr k tomu Polpotovi je velmi dobrý. To jako pro mě jako nějaký orientační bod, kdy se má rozsvítit červené světlo, funguje. Poslední dnešní pojem demokracie. Skončíme dobře, budeme mít dobrý konec, bude to hezké. Myslíš? Doufám. No protože zase pohybujeme se na hraně, jak jsi sám řekl, lingvistiky, politologie, sociologie, psychologie. Demokracie ještě neznamená parlamentní demokracie, kdybych začal vymezovat negativně. A vůbec ještě neznamená liberální demokracie. Demokracie jako demos, jako lid, to znamená vláda lidu, prostřednictvím lidu, pro lid. A ve chvíli, kdy v podstatě tomu nedáš žádné jiné parametry, tak seš u těch Hutu a Tutsiů, klidně. Demokracie jako taková je základní předpoklad, aby všichni participovali. Všichni participovali rovným dílem na rozhodování, co bude. Ale zároveň demokracie, jak my ji vnímáme, jako liberální demokracie, jako demokracie parlamentní, je to demokracie, která si vytvořila brzdy a vytvořila si, řekněme, hranice, kde ani ta většina nesmí o tom hlasovat. Jako nebude vyhlášeno referendum, jestli popraví Petra Horkého. Děkuju, to je dobrá. Protože v podstatě je tady nějaká záklopka, i kdyby většina lidí chtěla. Ano, stejně. A kdyby chtěla, tak je to demokratické. Ano, rozumím. Toto je velmi důležitý. To znamená, jde o to, jaký parametr přídavně dáš tomu většinovému rozhodování. Demokracie sama o sobě je většinové rozhodování. Většina, což nemusí vůbec. Demokraticky jsme rozhodli, že tohle bude nebo nebude. Fajn, to je v pořádku, to je demokracie. Ale musíš tam najít v podstatě brzdy a záklopky, aby se to říct vlastně nedalo. Protože ten parametr většiny zdaleka nemusí být vždycky správný. Takže to je další věc. A my jsme si zažili taky v našich dějinách několik typů demokracií. Ta demokracie, která byla za Masaryka, byla jednoznačně občanská demokracie, kdy se prostě volilo jakoby rovným dílem. To byla demokracie opřená o parlament, ale už kulhala v ten moment, že vlastně hrála si na parlamentní demokracii, ale nebylo důležité, jaké názory mají ty strany. Důležité bylo, jakým jazykem hovoří. V
parlamentě se v podstatě dohodnou vždycky ty Češi, tady stojí krajní socialista a tady agrárník pravicový a tady je lidovec. Ale nestojí tam jako německý agrárník, polský agrárník a český agrárník, aby prosazovali agrární politiku. Ale ti všichni Češi z toho spektra se spojí, aby protlačili tu většinu proti tomu zbytku, který je jinak národnostní. Mm-hmm. Čili u voleb je to rovné, ale ta realizace té politiky byla ostře bohemocentrická. Ano. To je jeden moment. A nebo tady máme takzvanou omezenou demokracii po druhé válce, kdy ten šok z toho, že pro mnohé lidi nefungovala ta demokracie, mnoho stran, zájmy, korupce, to dneska slyšíme stejně, tak se omezil politický systém tvojím způsobem. Povolili se jenom některé strany. To znamená, když jsi chtěl založit stranu i do voleb, nemohl si. To už je nedemokratické a pořád se tváříme, že diktatura přijde až 48. Ale už tady omezujeme demokracii. To je první moment. Nemůžeš mít politickou stranu a kandidovat. A druhý, který je mnohem fatálnější, ten systém Národní fronty, a my ho známe z 80. let, a je to nuda, Národní fronta rozhodla. Systém Národní fronty už tehdy byl postaven na tom, že nebyla opozice. A ano. To je důležité. Čtyři strany jdou do voleb, mají nějaký procenta podílu, ale všechny čtyři jdou v zápětí do vlády, protože systém neumožňuje opozici. A to ještě toto, pokud se nepletu, se je třeba vztáhnout už ke košickému vládnímu programu. Ano, naprosto zásadně. V podstatě rozhoduje se v nějakém úzkém kruhu, exekutivně předem se řekne, kdo smí být u moci. Ano, a tím motivem ale vlastně je zabránit podobné tragédii, jakou nám přinesla druhá světová válka a to, že jsme podléhali prostě hitlerovskému Německu. Což je motiv spíše jako emočně pocitový, ale pak ty pragmatické motivy už jsou úplně jiné. Komunisté chtějí blíže k moci a teď mohou. Demokratické strany si myslí, že získají bývalé agrárnické hlasy, tak agrárníky nepovolí a označí je za fašisty a tak dál. Najednou tam vstoupí ty soukromé politické stranické zájmy, partikulární, kteří využijí této emoce. A my jsme tady 3 roky měli nedemokratický systém. V čele s Klementem Gottwaldem, v čele s prezidentem Benešem. Tím vrcholním demokratem Evropy, který v podstatě velmi souladil se systémem Národní fronty, že je potřeba tu politiku vlastně hlídat jako víc. Ale to je nedemokratické. A tím jsme si teda vydlážili cestu do pěkného průšvihu, který pak trvá. Jsme si rovnou vydlážili cestu, o kterém se ještě můžeme potom bavit v jiných dílech, vlastně co byly kořeny tohodle, ale jako neklaďme naší nedemokratičnost po druhé válce k únoru 48. Jsem rád, že si to takhle zmínil a že končíme tou demokracií, protože já jsem si uvědomil, jak jsem na začátku říkal, že mezi diváky bych přivítal jakékoliv politiky, tak jsem nedemokraticky nezmínil členy Komunistické strany Čech a Moravy. Za to se velmi omlouvám. Opravdu tento pořad je i pro členy Komunistické strany Čech a Moravy a obzvlášť se mi totiž, jak jsem se k tomu dostal, vybavilo, jak to byl tehdy tuším pan Filip, který ale bohapustě lhal v nějakém kontextu v televizi, nebo bohapustě lhal, abych nebyl chycen za slovo. Říkal něco, o čemž, kde bylo možné výrazně polemizovat nad věrohodností zdrojů, ze kterých on vycházel. A on na to reagoval slovy, že říkal jsem v demokracii, mám přece právo říkat cokoliv. A o to naopak budu možná rád, když se i členové Komunistické strany Čech a Moravy podívají na tento pořad. Ideální závěr. Mnohokrát ti děkuji a těším se na příští natáčení. Buď zdrav. Vítám.